Ahoj Jo. Marku, já tě vítám u našeho onlineového záznamu pro sobotu. A dokážeš se nějak ve stručnosti rychle představit a pak Jasně. nám začneš povídat. Díky. Takže ahoj Honzo, moje jméno je Marek Bartoš. Poslední zhruba 2 roky vyvíjím netrošíření a nezávislý knihovny pod namespace RSI. Můžete mě najít na github.com/RSI s tím, že dneska si představíme první balíček a tím je RSI Tricepads. A tenhle ten balíček vlastně jediné, co řeší, je, že když nastane nějaká výjimka v aplikaci, tak se nám do red screenu přidá Tracy jen mazlíček, který nás bude pozorovat za naše chyby. Jenom. Instalace je velice jednoduchá. Připravíme si výchozí Nete Web Project. Nainstalujeme si balíček RSI Tracepads. Vyvoláme nějakou výjimku v aplikaci. Zatím tady nic není, takže zaregistrujeme extension. Mazlíček je tady. Případně uživatelé, kteří nemají NetBI, ale používají jenom trace, tak můžou balíček aktivovat pomocí debugger get plus screen a přidat Tracepads panel. Funguje to úplně stejně. S tím, že mazlíčci jsou tady momentálně 3, mají všichni sdílené náhodné hlášky, pokaždý říkají něco jiného, ukazuje se nějaký jiný. A v budoucnu bych chtěl přidat další hlášky, další mazlíčky. Možná vás překvapí něco speciálního, jako příkladu na Vánoce. Člověk by řekl taková blbost, ale určitě je zatím hromada práce a času. Co bylo pro tebe nějakou takovou hlavní motivací vytvořit si takovýhle mazlíčky do Tracy? Ano, když člověk vidí jednu výjimku za druhou, jsem měl zrovna špatný den, tak už to začalo být trošku nervirovoucí, tak jsem si ten den chtěl zlepšit. Takhle se aspoň trošku usměju, když ten red screen vidím. A co se týče programování, tak vlastně takovýhle rozšíření do Tracy, tak dává ti, jako máš zkušenost s tím teďka, tak je to těžká věc, lehký úkol, zábava, anebo ty úplně hrozně moc náročný a strávil si s tím šíleně moc času? Inu, celé to bylo hotové, včetně testů a dokumentace, za asi 3 hodiny. S tím, že o CSS se naštěstí postaral kolega, který za mě tohleto obvykle řeší. Jinak by se s tímhle s tím strávil hrozně moc dlouhou dobu. Je to vlastně trošku triky napozicovat ten obrázek do baru, ve kterém vlastně pro něj není žádný interface. Na pozadí to vlastně funguje tak, že se do red screenu teda přidává ten panel. Panely se obvykle zobrazují tímhle s tím způsobem. Mm-hmm. Takže jsme vlastně udělali to, že se všechny informace, CSS, obrázky a také vyrenderovaly do toho panelu. Ten panel je CSS-kem skrytý a obsah je absolutně napozicovaný do hlavičky stránky. Jasný, takový večerní hekři. No a když takhle vlastně jako přidáváš panely do Tracy, tak předpokládám, že tuhle tu super schopnost využíváš i u svých dalších knihoven, o kterých nám budeš příště povídat. Takže pokud budu používat nějakou z tvých knihoven, tak když nastane nějaká chyba, tak bude mnohonásobně víc ukecanější a možná i s nějakým překvapením, nebo...
Žádný rozšíření přímo takhle do Trace, kromě Trace Pets nemám. Některé knihovny jako Orisai Out přidávají do baru další ikonky pro debugování, ale o těch se když tak povíme zase příště. Jasný. No tak to se těším na nějaký další povídání. Dokážeš se kouknout pod pokličku, o čem bys chtěl povídat příště? To, co jsem koukal, vlastně tak stabilních komponent už je celkem jako dost, tak kterou vybereš jako první na paškal, o které by si nám povídal další? Jenom knihoven je stabilních opravdu celkem dost, rozpracovaných jich je možná ještě víc. Ne všechny jsou vidět v tomhle seznamu. Avšak další knihovna, o které by jsem chtěl povídat, je Object Mapper. Tahle ta knihovna vlastně slouží k validaci dat a jejich mapování na objekty. Funguje to tak, že si vytvoříš nějaký procesor, nějaký printer chip a když uživatel zašle data, tak se tyhle ty data pošlou procesoru společně s tím, na jakou třídu se mají namapovat. V tomhle případě je to user input. V tomhle user inputu jenom definuje, že implementuje mapovaný objekt. Je to prázdný interface. A v podstatě je tam jenom proto, aby bylo jasný, že třída nějakým způsobem pracuje s tou knihovnou. Nadefinuješ si properties, na které se mají data mapovat a jakým způsobem se validují. Takže když si nadefinuješ property jménem first name, tak se očekává, že ti v datech přijde klíč first name. A tím, že si na něj napsal pravidlo string value, tak se očekává, že to bude string. Plus má nastavení not empty, takže to nemůže být prázdná hodnota. Přičemž nebere to jenom prázdný string, ale třeba i string, ve kterém jsou jenom prázdné znaky. Možná jenom taková hloupá otázka pro teaser i na příště, abych se věděl, na co se mám těšit. Jako de facto, jaký use case mi to řeší, který bych asi jako měl touhletou technologií jako řešit. Jo, protože to, co ty povídáš, tak mě tam hnedka napadají formuláře, ale vlastně tohle z toho mám vyřešený díky formulářům. Pak mě napadá nějaký přístup z dat přes nějaký API a tam nějaká definice tohohle z toho vstupu, tak možná jenom jako kdybys mi jako Lojkovi řekl, hele, kdyby si chtěl řešit tenhle ten use case, tak přesně tohle z toho je nástroj, který ti vyřeší spousta věcí, na které by si jako přišel během toho, že si to začneš programovat od nuly sám. Ano, use case jsou tři, o kterých vím, dva z nich používáme. Jeden je právě ta API a na validaci request body. Takže když přes API přijdou nějaká data, tak je kompletně mapujeme na tyhle ty objekty. A nemusí. Díky tomu, že má Object Mapper nějaký feature, o kterých si povíme příště, tak vlastně můžeme kompletní validaci dat, včetně doménové logiky, zvládnout čistě pomocí těchto těch objektů v jedné jediné fáze. A dále to využíváme na konfigurační objekty. Jakoby z Neonu, máme, když si něco načítám třeba. No, něco na ten způsob. Máme vlastně konfigurace pro klienty, ale ano, používá se to podobně jako na té schéma v Compiler Extensions. Tak a třetí use case by byly právě ty formuláře. Avšak s tím, že formuláře potřebují pro tenhle ten deklarativní přístup ještě nadstavbu a zatím je to ve fázi hodně raného návrhu. Mm-hmm. No tak to se teda těším na příští ukázku, jak každou z těchto tří věcí Object Mapper dokáže nějakým způsobem zpříjemnit, zjednodušit a hezky pošéfovat.
Tak díky moc, Marku, za tvoje sdílení a těším se na další povídání a představení Orisai Object Mapperu. Ahoj. Ahoj.